Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Bianky Srdíčkové. Máme tady ale i briketku a máme tady i krásnou Bohunku. A nádherná Bianka je už vlastně kočička, která je hubenoučka. Má chronicky nemocné ledviny. On je tady holčičky papali, kočičky. A nejen holčičky, ale i kluci. A dostávají tady papáničko právě kvůli navíc, právě kvůli těm chudáčkům typu Bianky a spol. A zkrátka dobře, Bianka je momentálně v léčbě se zánětem, měla trošku průjem, takže se léčí. A já musím říct, že ona je tak chaboučka, že my o ní máme obavy, ale ona pořád chodí jíst, jo. To je ta holčička tady u toho zeleného, černá s ocáskem, u zelený hračky, chodí jíst a to je důležitý. Takže my už opravdu jakoby dlouhodobě jsme v očekávání nějakého zlomového bodu, který vlastně jsme čekali, že přijde už mnohem dříve a holčička se drží. Jo? A já musím říct, že předešlou noc já jsem měla obavy, já jsem si říkala, tak teďka je v léčbě nově průjmík, doufám, že to nebude nějaký fatální. Odešla nám na záchodek, to se stává, takže budeme koukat sem a holčička nám přijde potom mandarínek jde dolů. No a opravdu jsem se bála o Bianku, že nebude v pořádku a ona v pořádku byla, jo. Já jsem ji hladila, spinkali jsme spolu v postýlce a nešla mi pořádně probudit, takže já jsem byla úplně taková, že jsem se obávala, co se děje, ale ona spala tak hlubokým spánečkem a dýchala, takže bylo to v pořádku a tak dále. Takže přátelé, a videjka ještě zvětšují. Ahoj, ahoj, Princežno, čau, čau, Andí, čau. Videjka zvětšují, takže ona už je opravdu hubenoučka, ale vitální, drží se papa. Nemám co dodat, budeme jí přát hodně sil, hodně zdravíčka. A vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.